오호라. 어디 왜 나니? Já chci pusu od něho, já jen pusu. Běž. Má to, a to točí, jo? Běž. Ah, to je ono, on je chyčo, to chceš jít jiný? Ne, jít pro pětí. Je to tam? Ne. Na pohodu. Tam čo chytil za zadek. Jo, hele. To jsou Kingové. To jsou mazáci. Ty jsou rozkošní. Čekaj to vem. A jdu k ním štědem. Jo, ty taky. Tak se k němu přitul. Přitul se k němu. Oni jsou hodní. I když jako asi, já nevím, vedro by mi to bylo docela dobrý. Nemůžu, nemám kartu už. Mamko, přitul se k němu. Šéfe, mě jde dohled. A tady jsme kde? Super, no, tak to tady se to nic nemá. Jsou říci. Prostě vidíte predátora, vidíte vytřelce predátora, jo? Pohoda. Já nevím, kam zdrali, prosím tě, ten jedno, ale se o ně staráš. Kde jsi? Táta vodí, já na zádu. Jano, pojď. Jano, pojď. Next
Asi naopak. Tam něco mám vlastně, vidíme s tím. Stačí dát prst z objektivu preč, ne? Jo, pardon. Tam to mu chci. OK. Cože? Tam.